Červnové povodně napáchaly v Dolních Bojanovicích mnoho škod, přičemž ty zásadní samozřejmě muselo vedení obce řešit urgentně. Patří mezi ně také poškození kanalizace. A právě investice do technické infrastruktury obce byly hlavním tématem následující reportáže. Jako první jsme zavítali do lokality vinných sklepů, do ulice Pod Ořechy. Už je tady zhotovený bezvýkopovou metodou protlakem vodovod a teďka děláme další fázi, a to je kanalizace. Jak můžete vidět, tak vlastně dělají i odbočky, že majitelé vinných sklepů mají někteří zájem se napojit na tu novou kanalizaci, co bude. Rozpočet akce je 3,2 milionů korun bez DPH, provádí to firma Artesia a jsme spokojeni s postupem prací. Já bych chtěla poděkovat všem majitelům tady vinných sklepů, že za trpělivost, protože přece jenom jsou tady omezení tady s tím průjezdem. Právě s tou kanalizací jsme čekali až po vinobraní, protože aby vlastně si mohli ty hrozny zpracovat. Naší druhou zastávkou byla ulička Zemačka. Tak kanalizaci už jsme tady měli, takže my jsme doplňovali infrastrukturu vodovodem a veřejné osvětlení jsme tady dělali jako nové. Rovněž to zase prováděla firma Artesia, rozpočet asi 1,8 milionů bez DPH. A co tady ještě zvažujeme, tak bychom rádi opravili to schodiště, které propojuje uličku Pustá a uličku Zemačka. Takže teď se domlouváme i s majiteli vlastně sousedního pozemku, a jakým způsobem bychom to provedli. Poškozenou infrastrukturu muselo vedení obce spravit také v ulici Za Humny a na Vídeňské. V obou těchto ulicích se měnila kanalizace a bude se dělat nový povrch. I výměna samozřejmě obrubníku a takto, takže je to investice zhruba kolem 7 milionů korun. A kdyby měla být investice hotová? Mělo by to být hotovo do konce letošního roku. Paní starostko, kde se nacházíme nyní? Tak jsme ještě pořád v ulici Vídeňská, na rozhraní ulice Vídeňská Úvoz. Chtěli bychom tady v těchto místech zbudovat retardér, protože v souvislosti s těma povodněma velké množství vody steklo ze školy, ze školního areálu vlastně, a tady ty domy byly vytopené, kompletně sklepy měly. Takže ten retardér by měl potom sloužit i k zadržení té vody a svedení chceme za tou lípou vlastně vybudovat takový járek, který by odvedl potom tu vodu za tady ty garáže a až do potoka Prušánky. Takže on by ten retardér měl splnit vlastně funkci nějak zpomalovací, co se týká dopravy, a potom taky v případě nějakých takových větších přívalových dešťů, že by zadržel i tu vodu. Takže toto je takové vylepšení, které máme v plánu a které se tady teďka chystá. Máme v plánu taky ještě, nebo řešíme, že bychom rádi opravili povrch. Tady v té ulici Vídeňská se dělá kompletně nová kanalizace, tady ten retardér, nové obrubníky, nové podloží a nová komunikace bude. A tady, co se týká té spodní části, kolem provozovny pana Krši, tak tady teda taky zvažujeme, že bychom ten povrch chtěli určitě opravit. Takže včera tady proběhlo přeložky vedení NN ze sloupu na provizorní sloup. Do budoucna to půjde do země, do kabelu, a doufám, že se nám toto teda taky podaří zúřadovat. Další novinkou bude chodník u tělocvičny místní základní školy, který zaměstnanci obce přesunuli k obrubníku. Vybudovali jsme vlastně v loňském roce parkoviště pro 39 osobních automobilů, takže bychom rádi, kdyby lidé parkovali vlastně na tom parkovišti a na tom chodníku už se neparkovalo, ale sloužit tomu, čemu sloužit má, takže pro chodce. V posledních zhruba 5 letech vysadili v Dolních Bojanovicích asi 150 stromů, protože si uvědomují, jak je péče o zeleň ve veřejném prostoru důležitá. A v rámci této tradice vysadil předposlední říjnovou sobotu místostarosta Tomáš Makudera ve 4 lokalitách obce celkem 50 kusů stromů. Pod Čaganovem, díly u Nového rybníka Záhumanice a tady za tiskárnou. Vysazovaly se plodonosné stromy, převážně teda trnky, třešně, hrušky, myslím, že nějaké i lípy to byly. Takže by to mělo být jak pro zvířátka, tak pro lidi. Ještě bych chtěla poděkovat všem, kteří se na té výsadbě účastnili, protože to byla vlastně taková komunitní výsadba. Takže kromě zaměstnanců obce to byli žáci 7. a 8. tříd základní školy a potom to byl z mysliveckého spolku a samozřejmě naši občané, někteří zastupitelé. Kromě tady té výsadby stromů v extravilánu, tak děláme takovou větší akci, která má název Revitalizace zeleně v obci Dolní Bojanovice, a ta je financována z Evropské unie, je tam dotace 85%. A v rámci ní vlastně bude vysazeno 80 stromů, téměř 2,5 tisíce keřů, růží, takže je to taková rozsáhlejší výsadba i v předzahrádkách. Takže já děkuji občanům za pochopení. Určitým krokem je, že nechceme rozhodně nikoho nazlobit, ale taky si tu obec zkrášlit a to prostředí zpříjemnit, tak doufáme, že se to teda vydaří a všechno se nám ujme. A tam je ten rozpočet zhruba kolem 2 milionů korun s tím, že dotace je ve výši 85%. Naší poslední zastávkou byl sportovní areál, ve kterém pokračuje jeho revitalizace podle zpracované studie. Jedná se o to, že vlastně ten břeh, který se nachází zatím, tak
nám postupně ujížděl právě směrem do těch kurtů, takže z tohoto důvodu jsme přistoupili k vybudování opěrné zdi. To rozpočet je ten konkrétně na tu zeď a vybudování toho chodníku, který bude vlastně využívat i členové fotbalového klubu, takže celkem je to s tím kolem 1,5 milionu korun. Stavbu provádí tady místní Robert Salajka svými silami, takže budeme se těšit, mělo by to být taky do konce roku dokončeno.